bylo jedno z nejstarších derby utkání, i když v kategorii juniorů mezi Chodovem a Tatranem. Máš pocit, že jste tomu utkání přistoupili zodpovědně, jak byste měli? No, tak já si myslím, že zodpovědně jsme k tomu určitě přistoupili. Bohužel se nám nevedlo to, co jsme měli dělat. Neposlouchali jsme pokyny trenérů a to byly ty chyby, proč jsme prohráli. V útoku jste sice Tatran ohrozili, ale svou obrannou činností jste naopak Tatran dovolili střelit spoustu gólů. V čem byla příčina? Tak určitě jsme si nehlídali prostor před bránou. V dalším ligovém kole vás čeká Mladá Boleslav, jeden z adeptů na titul. Jaké ponaučení si vezmete z tohoto utkání proti Tatranu? Musíme správně bránit, nepouštět soupeře tolika střelám a musíme proměňovat šance, co máme. Vůbec neproměňujeme šance, což je naše největší chyba.